Jedna třetina. Je důležité si zapamatovat jednu třetinu, tenhle ten poměr. Co to znamená? Když chci auto za 330 tisíc, musím mít milion na účtě, koupit za to nemovitost, která mi přinese 7% roční návratnost investice a já to auto si můžu kupovat pokaždé, když ho prodám nebo ho zničím třeba, tak si můžu koupit další. A já to nepocítím, protože mám nemovitost nebo nemovitosti, které mi pořád celý život platí tento výdaj. A je na tom to krásné, že prostě zvedám nájemné, takže i ta nemovitost jde nahoru na ceně, plus zvedám nájemné a já si pořád celý život můžu kupovat tady tohle pasivum, kterým tohle auto je, když ho mám na osobní spotřebu, ale potřebuju trojnásobně tolik.